Tento muž měl nejčistší záznam ve městě a to byl problém. V roce 1974 vedl instalatér jménem Johnny Kane malou opravárenskou službu v Clevelandu, Ohio. Všichni ho milovali, zdvořilý, dochvilný, vždy usměvavý. Pokud vám teklo umyvadlo nebo byl záchod rozbitý, Johnny byl tam před východem slunce. Dokonce nabízel slevy pro svobodné matky a veterány. Dokonalý občan. Ale během let si lidé všimli něčeho zvláštního. Každá čtvrť, kde Johnny pracoval, měla jednu společnou věc. Vždycky někdo zmizel. Začalo to dospívajícím chlapcem, pak pošťákem a nakonec celou rodinou. Policie nemohla spojit souvislosti, dokud údržbář nenašel peněženku uvnitř kanalizační trubky, 10 mil od místa, kde oběť zmizela. Když detektivové zkontrolovali záznamy, zjistili, že Johnny byl poslední, kdo v této oblasti pracoval, takže ho sledovali. 3 týdny pracoval jako obvykle, opravoval umyvadla, uvolňoval odpady, podával si ruce. Pak ho jedné noci sledovali, jak vstupuje do opuštěné čističky. Uvnitř našli něco, co nikdo nedokázal vysvětlit. Za zrezivělými dveřmi byla betonová místnost, nízký strop, tlumené světlo a podél vzdálené stěny řada úzkých uzavřených prostorů jako malé cely. Každá měla těžké kovové dveře a na nich připevněnou malou mosaznou destičku, jména. Data, stačil jen letmý pohled, aby se detektivové odvrátili. Když konfrontovali Harryho, usmál se a řekl: lidé se mě vždy ptají, jak udržuji své zákazníky spokojené. Pomalu přijel rukou po studené tyči jedněch malých dveří a zašeptal: jen se postarám, aby si už nikdy nestěžovali.